Nebo bych mohl najít ten podvodní chrám. A tam byly v něm někde v prostředku, mají být nějaký ty zlatý bloky, myslím. Jenže to nevím teda. Za prvý nevím, kolik jich tam je, a za druhý by se to asi nevyplatilo ani. Ježíš, tohle je nějaký moc dlouhý. Já už mám jenom tři masa. Nebudu mít co jíst, sakra. Budu se někoho povraždit. Když zabiju králíka, tak maso si nevemu. Tohle je fakt ale nějak moc dlouhý. Teď mám vozejk, ne? Nebo nemám? Mám. To radši pojedu vozejkem. Jsem nasedl do vozejku a začala mlha. No, už se tam něco rýsuje. Zajímavý. Vlastně ještě mě tady utopte v lagu. Nechcete mi, doufám, říct, že to tady zase začne lagovat na vypnutí hry. A myslím, mám takový, no jasně, samozřejmě, že jo. A bože. Paměť. Polovina. Tak já nevím, co se jim nelíbí. Tak to asi budu muset vypnout. 4 FPS, no, super, no. Nula FPS, pěkný.